Krásný dobrý den. Já vás moc vítám u dnešního tréninku zdarma, který jsem si pro vás připravila. Trénink s názvem Mama Startup a nebo jak vybudovat podnikání s malými dětmi. Moje jméno je Pavla Chlupová, jsem manželkou a před 7 lety jsem se poprvé stala maminkou a stejně tak dlouhou dobu i podnikám. Jak už jsem řekla, mám tedy 7letého syna a 3letou dceru a svoje podnikání jsem vybudovala během té doby, co jsem byla s nimi doma na mateřské dovolené. Jsem taky zakladatelkou projektu Máma podnikatelka, který právě vznikl proto, abych podporovala ženy a maminky, které chtějí ať už začít podnikat na mateřské nebo rodičovské, anebo jestli už podnikají, tak jim pomoct rozjíždět to svoje podnikání, pomoct jim najít ten smysl a tu radost v tom životě, aby tvořili a dělali to, co je baví a co je naplňuje. Já věřím, že každá, co tady dneska jste, tak jste tady z nějakého důvodu. Ať už chcete začít úplně od začátku budovat podnikání, anebo už jste něco zkoušeli, začínali, ale úplně se tak jako nedaří, tak vy všechny tady dneska určitě se dozvíte spoustu zajímavých tipů. Já bych jenom ještě chtěla říct, že moje práce je nejen, abych vás to naučila, co se týče technických návodů a strategického podnikání a z těch strategií a postupů, ale na prvním místě je práce na sobě, mindset a osobní rozvoj. Tím se zabývám už 13 let a opravdu jsem ušla velký kus cesty, kdy jsem si splnila vlastně všechny cíle a sny, co jsem kdy měla. A chtěla bych, nebo mým takovým přáním je, aby tohle mohli mít všichni lidi. A teď se to snažím předávat aspoň teda těm maminkám na té mateřské nebo těm podnikatelkám, aby si plnili ty svoje sny a aby jsme to i učili, ty naše děti, že vlastně to staré nastavení se může měnit, že vlastně oni můžou si plnit ty svoje sny, můžou mít, co chtějí, můžou si dosahovat těch svých snů a cílů. A tohle je taková hlavní myšlenka a základní myšlenka celého projektu Máma podnikatelka, že to, co si dokážu představit ve své hlavě, tak to můžu i mít. A já vás moc ráda k tomu povedu. Takže dneska se podíváme úplně na začátek toho podnikání. Pokud jste opravdu maminka na mateřské, na rodičovské, anebo prostě nevím, jestli jste v práci, ale každopádně chcete začít podnikat, máte malé děti. Víme všechny, že to je trošku něco jiného, když začíná podnikat máma s dětma, než když začíná podnikat svobodná žena, která má úplně jiné časové možnosti a úplně jiný zázemí a všechno. Tak i celá ta moje tvorba je přizpůsobená právě tady tomuhle. Vím, o čem mluvím. Původně jsem založila před 7 lety svou svatební agenturu, takže to bylo offline podnikání a Máma podnikatelka se přidala později, kdy jsem vlastně vybudovala ještě online podnikání. Takže znám všechny ty postupy, ať už je to offline nebo online. Prošla jsem spoustou podnikatelských kurzů, učím se od těch nejlepších podnikatelek v Česku i v zahraničí a troufám si říct, že teď už je čas to předávat dál, protože už toho znám tolik, že už si to nemůžu nechávat všechno pro sebe a ráda to učím i ostatní. Takže dneska se podíváme teda úplně na to vykročení, opravdu na ten základ, na ten první krůček, na ty první kroky, co začít dělat, pokud chcete začít podnikat. Naučím vás i techniku na práci se strachem, pokud samozřejmě ty strachy tam jsou, já jsem je měla, mají je všichni a je to úplně přirozený. Takže i to bych vás chtěla naučit, abyste si s tím uměli pracovat a abyste mohli, ať už v podnikání nebo v čemkoliv jiným, ten strach si zpracovávat a aby vás neochromil. Protože znám spoustu lidí, kteří kvůli strachu nevykročili a nemohli si tady tím pádem splnit ty svoje sny a přání, které mají nebo které měli. Takových lidí je spousta a věřím, že i vy nějaký takový znáte. Ať už chtěli podnikat, ať už chtěli se někam podívat, nebo chtěli úplně něco jiného než jejich rodiče, tak ten strach je ochromil a nešli do toho. Tak já vás naučím, abyste s tím strachem uměli pracovat a abyste se právě ochromit nenechali. Jinak jsem taky NLP koučka a koučka osobního rozvoje, takže moc ráda používám právě ty techniky osobního rozvoje i ty techniky NLP coachingu. A kdo to neznáte, je to neurolingvistické programování a hodně pracuje právě s podvědomím, protože v tom podvědomí je to všechno
uložený, to, co jsme během života nazbírali, jakýkoliv informace, bloky, přesvědčení, ať už ty dobrý nebo ty špatný, tak všechno to tam vlastně máme a mnohdy nám to brání v tom úspěchu, v tom úspěšném životě nebo v tom štěstí, v tom bohatství a tady v tom všem toho dosahovat. Jak jsem říkala, já jsem zdárným příkladem. U nás doma se nikdy o nějakým osobním rozvoji nemluvilo, byli to prostě divní lidi, co tady četli nějaké osobnostně rozvojové knížky a vůbec se to jako neřešilo. Až když jsem před 13 lety přišla do Rakouska jako au pair, tak se mi dostala do rukou knížka od Pierra Franka, jak si správně přát a najednou to se rozjelo. A začalo se to na sebe nabalovat a všechny ty knížky a ty kurzy osobního rozvoje jsem začala hltat a fakt jsem to jako začala dávat do té praxe. A z úplně prostě holky, která byla nešťastná, nic neměla, jenom potom všem jako toužila, chtěla vždycky mít ten lepší život, než jaký měla jako malá, tak vlastně jsem si to všechno splnila. Ať už to byly malý přání nebo ty velký, tak můžu dneska říct, že fakt jsem dosáhla všeho, co jsem v životě chtěla a pokračuju dál. Jsem za to vděčná každý den a chtěla bych i vám říct, že ta vděčnost je strašně mocný nástroj a je to strašně důležitý. Takže pokud budete praktikovat vděčnost, ať už každý den nebo každý týden, ale prostě být rádi a vděčný, fakt jako upřímně vděčný za to, co máte, tak se vám toho bude dostávat víc a víc. Ať už začnete tím, že jste vděční za to, že vidíte, nebo že slyšíte, nebo že máte tady to připojení, nebo že máte ty zdraví děti, nebo že máte toho manžela, že máte kde bydlet, máte tekoucí vodu, máte elektřinu, můžete si zatopit, rozsvítit, najíst se. To jsou věci, za které můžete být vděční, protože je spousta lidí na celé zemi, kteří je nemají. To je taková ústřední myšlenka, fakt ta vděčnost je úplně všude a je to možný projevovat úplně za cokoliv, co prostě máte. I když se vám třeba zdá, že toho máte málo, tak věřte, že toho máte hodně a když budete fakt upřímně vděční, tak toho budete mít ještě víc. Tak, to byl jenom takový úvod, protože já se opravdu ráda zabývám tím osobním rozvojem a tady tím vším, co s tím souvisí. A to podnikání s tím obrovsky souvisí, protože pokud nemám správně nastavený mindset a nevěřím vůbec tomu, že bych mohla uspět a říkám si, to ani nebudu zkoušet, anebo to zkusím, ale stejně neuspěju, já to pokazím a to nemá ani smysl a je tady spousta podnikatelů a já nic pořádně neumím. Jo, tak jestli něco takového tam máte, tak jste právě můj pravý klient, protože tady s tímhle s ženama pořád pracuju a je krásný vidět jejich posuny, jak se prostě posouvají, jak se to mění a jak dosahujou těch svých vysněných cílů a těch snů. Takže budeme na to teďka trošku už konkrétněji, abyste si opravdu začali s těma krokama, pokud chcete začít podnikat. Možná tady jste některý, co už víte to svoje téma, ale možná tady jste některý, který vůbec nevíte, v čem byste mohli podnikat. Takže prvním krokem je udělat si svoje silné a slabé stránky, takzvaná SWOT analýza. Co umíte, co vám jde, co by vás bavilo, co by mohlo být tím vaším krokem v tom podnikání. Jestli máte zkušenosti, jestli jste něco vystudovali, jestli vás to prostě baví a naplňuje, tak tohle to může být přetavený v to výdělečné podnikání. Ať už jste, já nevím, lektorka angličtiny, učitelka jógy, učitelka tance, maminka, co ráda peče, cokoliv. Co je tím vaším krokem, co jsou ty vaše silné stránky, co umíte. Ale je skvělé napsat si i ty slabé stránky, abyste věděli do budoucna, co vás třeba v tom podnikání může zdržovat, pokud je to třeba technické nastavení nebo nějaký ty postupy, tak víte, že třeba vaším postupem bude to delegovat. To znamená někoho si na to najít, aby vám to dělal. Že vás to třeba zdržuje, ubíjí a pak nemůžete tvořit to svoje, co vám jde přirozeně. Tak i tohleto si napište, silný a slabý stránky. Pardon. Co vás baví, co vás naplňuje. Tak, taky je tam důležitý už teďka na začátku si stanovit svoje podnikatelské cíle. Hnedka řeknu, jak to myslím. Některé maminky, když začínají podnikat, tak prostě mají ten cíl, že by třeba chtěli pár tisícovek k té mateřské si přivydělat. To je třeba úplně takový ten první cíl, nebo první takový jako přání. Což je hodně rychle splnitelný, ale potom přichází další, že třeba chtějí opravdu
ty výdělky takový, aby se po mateřské nemuseli do té práce vracet. Tak co je tím vaším cílem? A klidně si dejte dlouhodobý cíl a krátkodobý cíl. Třeba kde chcete být za 2 roky, kde chcete být za rok, kde chcete být za půl roku. A rozepište si to konkrétně. Jo, že třeba za 2 roky se chci dostat na výdělek 60 000 měsíčně. Za rok chci být na výdělku, jaký jsem měla v práci, třeba 35, jo, dejme tomu. To jsou opravdu jenom takový jako moje typy, co tady teďka říkám, ale vy musíte vědět a vy si to rozepište, kam se chcete dostat. S tím, že potom, až budete rozjíždět konkrétní podnikání a budete rozjíždět ty svoje krůčky a budete to fakt jako činit jeden krok za druhým, tak si tam i stanovíte kroky, jak toho dosáhnout. Pokud se chci dostat na těch 60 000 nebo na 80 za ty 2 roky, tak jak se k těm 80 000 dostanu? Co já vlastně umím? Co můžu předávat? Budu dělat konzultace? To se taky dostávám k dalšímu bodu. Jaký ten druh toho podnikání budete provozovat? Jestli to budou konzultace, coaching, nějaké lektorství, lekce určitý, jestli to budou nějaké služby další, nebo to bude nějaký fyzický produkt, vyrábění, prodávání třeba na trzích nebo na e-shopu. Jaký to bude to vaše podnikání, jo? Jaký ten způsob a druh to chcete vlastně provozovat, jak to chcete dělat. A moc důležitý na začátku taky je prozkoumat trh a možnosti zájmu. To znamená, pokud budete chtít působit někde lokálně, tak je v tom vašem okolí zájem o tady tohle službu, o tady tenhle druh podnikání. Je tam ta poptávka? Je to třeba díra na trhu? Chybí to tam? A nebo budete působit online a tím pádem můžete cílit na celou republiku a vůbec se nemusíte ohlížet, že tady bydlíte někde v Karviné, kde o to zájem není. Jo? Takže tohle taky je důležité udělat si i ten průzkum trhu, abyste věděli, co vás čeká, jaký ten zájem o to vlastně bude a co vy vlastně můžete předávat. To jsou takový první krůčky. Ujasníte si i ten způsob podnikání, to jsem říkala, jestli to bude třeba nějaká výroba nějakých věcí, fyzických produktů a tak. A co je moc důležitý, aby celé to podnikání stálo na vás, na vaší osobě, protože to, že vy budujete svoje podnikání, tak tam dáváte svoje jméno a dáváte tam tu svou jedinečnou esenci, tu svou energii a přesně takhle to bude na ty lidi působit. Takže co je to, co vy tam chcete předat? Co jsou vaše hodnoty? Jaký jsou vaše hodnoty a priority a co vy tam chcete tvořit? Je takové cvičení na to, který bych vás ráda taky naučila. Udělejte si, vemte si papír a tužku, klidně až potom ze záznamu, ale napíšete si tam nakreslíte si jedno malé kolečko, jedno větší kolečko a jedno největší. To největší jsou hodnoty. Jaký jsou moje hodnoty, jaký je můj postoj, jaký mám představy, za čím si stojím, kdo mi je příkladem, co pro mě tyhle hodnoty představují. Jo? Napíšu si svoje hodnoty. Pardon. To druhý menší kolečko jsou moje vize. Čeho chci dosáhnout, jakým směrem chci jít, proč to podnikání vůbec zakládám, co tam chci předávat, komu chci pomáhat, kým tam chci být a jaký jsou moje naděje, moje cíle, moje sny, čeho tam chci dosáhnout. Tohle je ta vize. A to nejmenší kolečko je mise, kdo já jsem, co dělám, proč to dělám, pro koho to dělám, v čem jsem dobrá, kdo za mnou stojí. Tady ty všechny věci, když si napíšete, tak vám to dá ten obraz vašeho podnikání. A teď, abych dala příklad, abyste to pochopili. Pokud půjdete k nějakému advokátovi, tak od něj budete očekávat hodnoty, jako například spolehlivost, pečlivost a třeba, já nevím, teďka mě nic nenapadá rychle, dlouhodobé působení na trhu. Prostě tady tohle, jakoby, co z toho cítíte, tu jistota jsem chtěla říct, jistota, spolehlivost, pečlivost. Třeba, když jdete za nějakým grafikem, tak zase očekáváte, že bude mít fantazii, kreativitu, spolehlivost třeba. A teď, co jsou ty vaše hodnoty, co vy tam chcete, aby ty lidi tam cítili? Aby vlastně cítili z vás, aby jim to předávalo tu vaši hodnotu, kterou oni si vezmou potom
jakože to z vás ucítí, že si řeknou, jo, tak tahle paní, z ní cítím tohle a tohle, za to chci jít. Takže udělejte si tady tohle cvičení na ty hodnoty, na ty vize a na tu misi, jo? To je dalším krokem. Tak, já se tady jen podívám, co jsem tady měla napsaný. No a až budete mít tady tohle všechno napsané, tak budete moci vycházet tady z těch vašich hodnot, vlastně jak to vaše podnikání, jaký ten obrázek to bude mít, jak to bude vypadat a jak to může vlastně pokračovat dál. Jestli se chcete těm lidem přiblížit hodně blízka a opravdu jim poskytovat ty konzultace nebo osobní setkávání, máte i třeba nějaké místo, kde byste chtěli konzultovat nebo poskytovat poradenství. Nebo jestli naopak chcete raději introvertně být doma a tvořit si tam nějaké svoje online kurzy a ty pak prodávat těm lidem, ale pomáhat jim nějakým jiným způsobem, než abyste se s nima potkávali. Jo, to je prostě to, jak je to založený na vás, vychází to z vás a je to vaší esencí. A když tam zahrnu i takový jako další důležitý krok, takový už trošku akčnější, tak si všechno plánujte. Plánujte si dlouhodobý úseky, ale i krátkodobý úseky. A to taky souvisí s tou vizí, kam se chcete dostat, s tím podnikatelským plánem, kam se chcete dostat, jaký ty výdělky chcete mít. Tak i stejně tak si naplánujte třeba, jak často můžete vlastně chcete pracovat, kolik tomu můžete dát, jak moc je reálný třeba pracovat každý den třeba hodinu. Je to reálný nebo není? Mám klientky, které pracují týdně 2 hodiny, protože mají malý miminka. A je to v pořádku, protože hlavně je najít si v tom ten svůj systém a najít si v tom ten svůj postup a jít krůček po krůčku. Opravdu nemusíte na sebe tlačit, když začínáte podnikat na té mateřské, abyste hnedka tady za 3 měsíce vydělávali 40 000 měsíčně. Tam jde o to, abyste si konzistentně budovali to podnikání, který přetrvá, který vydrží a který opravdu bude růst. A ne, že tady rychle něco udělám, abych rychle co nejdřív vydělal. Ne. Pardon. Ono to opravdu chce ten čas a chce to postupovat postupně a vydržet, být trpělivá a zůstat u těch konzistentních kroků. A v tom právě pomáhá to plánování. A je to s těma dětma strašně důležitý, protože já si tam vždycky naplánuju, kdy mám tady nějakou konzultaci, kdy mám tady nějaké natáčení rozhovoru a podobně. A podle toho potom se domlouváme s manželem, jestli s dětma bude on, nebo jestli už si zavolám chůvu. Samozřejmě nebylo to ze začátku vůbec možný, protože moje malá dcera se nenechala hlídat. Až teďka kolem toho 3. roku začala. Ona prostě byla pořád se mnou. Takže já jsem nemohla nabízet moc konzultací, já jsem to měla opravdu omezený. Já jsem hlavně tvořila takhle online a většinou ty kurzy nebo ty programy. A taky jsem si to budovala s tím stylem, že jsem věděla, že to, co do toho dávám, to se mi vrátí ne hned, ale v budoucnu. To, že když teďka natáčím tady rozhovory, ale nemám z toho žádný peníze, tak vím, že v budoucnu mi to pomůže, protože budu někde vidět. Budu si získávat tu komunitu, budu tam mít ty lidi, jo. Takže tvořit to s tou vizí té budoucnosti, a ne, že teď hned já tady musím něco udělat a hnedka uvidím výsledky. Vůbec ne, ale do budoucna. Tvořím to tady s tou vizí do budoucna a v tom mě pomáhá právě i to plánování, jo. Tak a dostávám se ke 3. důležitému kroku, identifikovat si ty svoje strachy a obavy. Takže vyzývám vás k tomu, vemte si papír a tužku a když se zamyslíte, co je tím vaším hlavním strachem, co tam je ta největší obava a ten strach, napište si to a pište si klidně více věcí. A já třeba vám ukážu práci teďka, abyste viděli tu techniku na to odstranění toho strachu nebo na práci s tím strachem. Když si tam dáme třeba strach z toho, že třeba neuspěju, jo? Mám strach, že teda něco začnu dělat, bude to na úkor rodiny, mám pocit, jo? I když to taky nemusí být, ale k tomu se ještě dostanu. A mám strach, že prostě neuspěju. Že se to nepovede, že to nikdo nebude kupovat, že prostě to udělám úplně zbytečně. Takže strach z neúspěchu.
A naučím vás techniku, která vychází z EFT terapie. EFT je takový ťukání, nevím, jestli to znáte. A máme takový body. První jsou takhle na těch hranách té ruky. Druhý bod je tady takhle mezi obočím. Další bod je takhle ten koutek oka. Další je takhle pod okem. Pak je tady takhle mezi pusou a nosem. Pak je tady takhle, jak je brada, nebo tady takhle, jo, uprostřed. Pak je klíční kost, tady takhle jedna z klíčních kostí. A pak jak máte podprsenku, jak to tam jako končí, tak tam je ten poslední bod. A to EFT pracuje právě s tím poťukáváním a odstraňuje ten strach. Jo. Já vám ukážu, jak to funguje. Když si řeknu, že mám strach z neúspěchu, i strach z úspěchu existuje, samozřejmě, taky ho holky měly některý. I já jsem ho měla a hnedka řeknu proč, protože jsem vlastně vyrostla v tom, že jako na sebe nemůžu moc upozorňovat. Že když na sebe upozorňuji, tak je to nebezpečný a lidi mě budou závidět a nebudou mě mít rádi. Já jsem přece chtěla, aby mě každý měl rád a já jsem měla strach z toho úspěchu, že když uspěju, tak mě najednou nikdo nebude mít rád, protože mě budou závidět. No to jsem si taky odhalila, to jsem si taky zpracovala, takže je dost možný, že si takovéhle bloky odhalíte a určitě to nemusí být všechno hned, ale může se vám to ukazovat postupně a pokud budete na sobě pracovat, na tom osobním rozvoji, tak ty bloky se vám budou odhalovat čím dál častěji. A vy už ale s nima budete umět pracovat a budete si je umět zpracovat. Tak, teďka vám ukážu teda tu techniku EFT, kterou já moc ráda používám. Takže máme teda ten strach z toho neúspěchu, že neuspěju. Začnu si takhle poťukávat těma rukama, jo, tady těma malíkovýma hranama. Takže i když mám strach z neúspěchu, i tak se mám ráda a přijímám se. I když mám strach z neúspěchu, i tak se mám ráda a přijímám se. I když mám strach z neúspěchu, i tak se mám ráda a přijímám se. A teď už pokračuju jenom. Ťukám a zase strach z neúspěchu, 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 strach z neúspěchu. Strach z neúspěchu, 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 strach z neúspěchu. A teď se zeptám, mám ještě pořád ten strach z toho neúspěchu, nebo už je to trošku na té škále od 1 do 10 míň? Jo, a takhle pokračuju, dokud já necítím, že tam je fakt to zlepšení. Nejsem blázen, opravdu ta metoda existuje, opravdu pomáhá, takže doporučuji, já vám tady k ní dám ještě návod, abyste viděli i kde přesně ty body jsou, abyste si je mohli poťukávat a můžete takhle fungovat s jakýmkoliv strachem. Opravdu to pomáhá, opravdu to ty strachy odstraňuje. Tak, to bylo ještě k tomu osobnímu rozvoji a k tomu strachu a stresu. Tak, dalším krokem důležitý je pracovat na svým sebevědomí a sebeúctě, protože už to prostě cítíte, pokud jdete a vidíte nějakého podnikatele, který je takový, no tak ale tak jako, já to úplně tak jako neumím, ale prostě něco vám tady jako řeknu, něco vám pomůžu. Tak od takového člověka nebudete chtít nic kupovat. Ale pokud prostě vidíte ženu, která opravdu ví, o čem mluví, ví, že prostě co chce předat a umí to předat, tak to je zase úplně něco jiného. Já myslím, že víte, o čem mluvím, jo? Vy to cítíte z toho člověka. A pokud vy budete pracovat na svým sebevědomí a budete sebejistý v tom, že teda vážně máte co nabídnout, máte ty zkušenosti, umíte to, tak ty lidi za váma půjdou, budete jak magnet. Takže si pracujte i na tom sebevědomí, na té svojí sebeúctě a pomůže vám to i v tom podnikání pokračovat dál a vůbec i vykročit vůbec, jako úplně od té nuly. Dalším bodem tady mám zvládat stres a nejistotu, tak to je i to, co jsem ukazovala, i tak se dá pracovat s tím EFTčkem. Takže pracovat si na tom a za mě důležitý bod další, vytvořit si svůj vlastní způsob, jak zvládat výzvy. Protože to podnikání s těma dětma, to je opravdu jedna velká výzva. Často se to nedá prostě předem nechci říct naplánovat, ale předem očekávat. Mně se tolikrát stalo, že jsem měla třeba domluvenou konzultaci, přišla ta chůva a byla s malou třeba vedle, ale malá tak řvala, nechtěla prostě být s tou chůvou, prostě plakala, fakt ty emoce tam lítaly. A prostě já jsem tu konzultaci zrušila, protože já nebudu to dítě trápit. Byla se mnou. A konzultace se přesunula na jindy.
A s tímhle je potřeba počítat a naučit se v tom trošku chodit, že nemusí to být vždycky všechno úplně dokonalý. A jestli znáte Stáňu Mrázkovou, já jsem tenkrát před těma 7 rokama začínala u ní v kurzu, protože jiný kurzy tady nebyly, tak Stáňa říká, lepší nedokonalé něco, než dokonalé nic. Takže pokud fakt tam máte tu touhu a chcete do toho jít, tak nečekejte, až budou dokonalý ideální podmínky, až budou ty děti v té škole a školce, až budete všechno umět, až bude až. Ale běžte do toho už teďka s tím, co máte a co umíte teďka a pracujte s tím za pochodu. To, že děti někdy onemocní, no tak se ta konzultace zruší a přesune se na jindy. Pro tohle to má každý pochopení a kdo nemá, tak není vaším ideálním klientem. Pokud to jsou zase další kroky, které už dneska tady nestihneme, ale pokud vy budete pracovat na tom svým podnikání, tak si tam budete stanovovat i ideálního klienta. A je hrozně důležitý a krásný, když si tam nastavíte, s kým vlastně chcete pracovat. Kdo je ten člověk, co odráží ty vaše hodnoty, kdo je přijímá a kdo je prostě bere. Pokud tam je vaše hodnota, že chcete mít na prvním místě tu rodinu a aby prostě ty děti byly spokojený, tak tuhle hodnotu těm lidem předáváte taky a oni to z toho cítí a řeknou si, jo, tak je pro ně nejdůležitější rodina a tady malá jí nechce se nechat hlídat, no tak konzultace bude jindy. Jo, takže toto jsou zase kručky, které jsou ještě jako dál, které dneska už tady nestihneme, ale opravdu se to dá pomocí toho mindsetu a pomocí toho nastavení a osobního rozvoje se to dá všechno takhle udělat a všechno si můžete vlastně přizpůsobit a všechno si můžete nastavit. Tak, to jsem teďka říkala, počítat se všemi možnostmi, pracovat se svým strachem, naučit se být trpělivá a vytrvalá, protože ten úspěch nepřichází přes noc. Opravdu to ještě jednou zopakuju, ten úspěch nepřichází okamžitě a přes noc. Tam je prostě potřeba konzistentní kroky dělat každý den, každý týden, pořád. Budovat tam tu svou dlouhodobou vizi, naplňovat ji a opravdu jít těma krůčkama a nečekat, že za měsíc, za 2, za 3 budu milionářka. Ale je dost klidně možný, že pokud začnete teďka, tak za rok budete mít jistý výdělky a nemusíte chodit zpátky do práce. To je fakt jako víc než reálný. Takže pokud začnete ještě dneska budovat to svoje podnikání a opravdu půjdete těma krůčkama, tak za rok klidně, nebo i za půl roku někdo, ale za rok je takový už jako, že fakt jako jo, že můžete mít vybudovaný to podnikání, můžete mít nějaký jistý výdělky, jistou klientelu a už se do té práce třeba nebudete muset vracet. To je takovej velký sen spousty maminek, který začínají se mnou spolupracovat a opravdu mám vypozorovaný, že ten rok je úplně krásně jako reálnej. Tak a co je ještě důležité, nebýt na to sama. Ať už máte kolem sebe podnikatelky, které podnikají, obklopujte se jima, nebo v online světě, v nějakých skupinách, nebo, což já vím, že spousta lidí se na to dívá, jako že to je nesmysl, že to je blbost, ale mně se to fakt osvědčilo, když mám svého mentora, anebo svého kouče, tak jdu strašně rychle a fakt jako stoupám nahoru a on mě nenechá prostě stát na místě. Když na to nejsem sama, kdykoliv v minulosti, když jsem na to nebyla sama, měla jsem někoho, kdo mě posouval dál, tak to podnikání raketově stoupalo. Když jsem na to byla sama, plácala jsem se v tom, tak jsem z toho byla nešťastná, kolikrát jsem dělala kroky, které bych dneska už neudělala, ale který mě zase naučili, že teda takhle ne. Akorát pak to teda trvalo díl, to budování toho podnikání. Takže opravdu, když na to člověk není sám, ať už je v té komunitě, anebo si zaplatí fakt nějaký program, tak řekla bych, že to je jistota, že tam prostě dojdete těma krokama. Pak už jsou samozřejmě konkrétní kroky, pokud tohle byla taková fakt jako příprava, jak vůbec to podnikání budovat, že opravdu být připravený na to, že to nebude hned, že to chce tu trpělivost, že to je potřeba plánovat, pracovat si s tím strachem, pracovat si s těma blokama, nepředpokládat, že ty děti budou ukázněny a nechají vás všechno dělat. Já třeba, když jsem začínala tady v tom onlineu, tak já jsem prostě ráno vstávala ve 4 hodiny, abych vůbec mohla něco na tom počítači dělat, protože já se na to prostě potřebuji soustředit. A já jsem opravdu neměla během dne vůbec žádný hlídání. Můj manžel pracovně cestuje a když byl třeba přes celý týden pryč a já jsem byla celý den s těma dětma, tak já jsem neměla kdy to budovat.
Neměla jsem kdy nachystat tady ty technické věci, neměla jsem kdy propojovat e-maily a web a podobné věci, nebo chystat obsah kurzu. Takže jsem vstávala ve 4 ráno a měla jsem čas do 6:30, než vstaly děti. Takhle jsem fungovala já. Ale důležité je najít si v tomto vaše. Pokud vy máte možnost toho hlídání, komunikovat to s partnerem, komunikovat to s babičkama, případně i ta chůva nebo nějaká sousedka, tak to dělá strašně moc a fakt to moc pomáhá. A můžu to fakt doporučit, že tady tyhle krůčky vám budou dělat snadněji, když si to vykomunikujete doma, když si to vykomunikujete s okolím a řeknete, já to myslím s tím podnikáním vážně, já to do teďka tady budovat a potřebuju tady teďka 2 hodiny času v klidu si tady něco nastavit. Potřebuju, aby si, prosím tě, vzal děti a šli jste spolu na procházku. To jsou i ty hranice, to jsou všechny, to je všechno zase i v té hlavě. Maminky kolikrát mě říkají, no ale on je unavený z té práce, já přece ještě nemůžu chtít, aby hlídal děcka. Nemůžeš? Nebo nechceš? Nebo se bojíš? Tady tohle je opravdu potřeba taky si tak nastavit a vykomunikovat. Já jsem s tím měla dlouho problém, já jsem měla výčitky, když jsem třeba odjížděla na víkend zdobit svatbu, třeba v pátek a byla jsem tam třeba do soboty a měla jsem výčitky, že ten manžel jako je s těma dětma. Fakt jako dlouho jsem měla výčitky. A přitom jsem věděla, že vždycky, když se vrátím, tak jsem úplně šťastná, protože jsem dělala to, co mě baví, to, co mě naplňuje a ještě jsem si odpočinula a zase jsem mohla celý týden fungovat s dětma. Nebo to bylo třeba už ještě se synem, jo? To ještě nebyla třeba dcera na světě, ona má teďka 3,5. Takže to bylo ještě třeba dřív, jo, ale i tak jsem měla výčitky a musíme si s tím stále pracovat. Musíme tam prostě mít to, že my to chceme, my víme, proč to chceme, my tam máme tu touhu a tu jasnou vizi a jít si za ní a následovat ji. Tak a já samozřejmě mám i pro vás více podpory. Pokud budete o to stát, tak vás zvu do mojí skupiny, která se jmenuje Máma podnikatelka, jak na podnikání a seberozvoj. Tam vlastně často s ženama řešíme, jak vůbec na ty kroky toho podnikání. Už tam jsou holky, které už rozjeli podnikání, začínají, anebo už frčí delší dobu a třeba jim tam něco nefunguje, tak konzultujeme. Mám i možnost individuální spolupráce, pokud by vás to lákalo. Mám i skupinový balíčky, skupinový coachingy, ty jsou úplně úžasný. Tam se vždycky sejde prostě skupinka žen, třeba 5 žen a prostě setkáváme se třeba 2 měsíce nebo měsíc, každý týden a řešíme určitý věci, které oni potřebují a posouvají se všechny. Takže to je taky moc krásný, k tomu vás taky moc zvu. A samozřejmě v neposlední řadě kurz pro začínající podnikatelky, který bude začínat teďka v lednu, další běh vlastně. Ale všechno se dozvíte, pokud se přidáte do skupiny, všechno vám tam ukážu, všechno vám tam, o všem vás budu informovat. Teď bych vás jednou chtěla popostrčit, abyste opravdu si šli za tím svým snem. Pokud tam máte tu touhu a chcete si to svoje podnikání budovat, nenechte se zastavit nějakým strachem, nějakým omezením. Za mě je úplně krásný a nejlepší čas začít budovat podnikání právě když jsem doma s těma dětma. A to z jednoho prostého důvodu, protože mám v zádech tu podporu od toho státu. I když není nějak vysoká, ale je tam ten stát, který mi platí to zdravotní, sociální a ještě mi dává peníze na ten rodičovský příspěvek. A to je snad jediná doba v životě člověka, kdy opravdu si můžete zdarma okamžitě teďka hnedka začít budovat podnikání. A nemusíte vlastně platit zdravotní, sociální. Ten první rok prostě jedete, rozjíždíte si to a za ten rok jste úplně někde jinde a už jste s tím úplně v pohodě, že si budete platit zdravotní, sociální. Protože vy vlastně, když to rozjíždíte během té mateřské a máte ten živnostenský list, tak vy jste vedení jako vedlejší OSVČ a ty zálohy ten druhý rok potom jsou tam jako o dost nižší. Tak než kdybyste prostě tady dali výpověď v práci a teďka šli hnedka budovat podnikání, tak byste od prvního dne platili teď skoro nějakých 6 000 vlastně za zdravotní a sociální. Což tohle to vám odpadá na té mateřské. Proto já kudy chodím, tudy mluvím o tom, že je to nejlepší doba začít podnikat, pokud fakt máte ty ambice, láká vás to a chcete to, tak ta mateřská je nejlepší doba, kdy s tím začít.
I když se vám zdá, že máte omezený čas, i když prostě vám přijde, že ty děti vás nenechají, dá se to udělat, jenom si v tom člověk musí najít ten systém, plánovat si to, vykomunikovat si to a nebýt na to sám a nechat si pomoct. A pak to prostě funguje, pak to jde. A máte tam tu jistotu toho, že máte příspěvek od státu, máte prostě takovou jako jistotu v zádech, takovou podporu, že na to nejste úplně sami na to placení a na všechno. Takže vlastně ze všech stran je tam ta podpora, jak od toho státu, pak když si spolupracujete s nějakým tím koučem nebo mentorem a když si to vykomunikujete doma, tak jste najednou obklopený tou podporou, úplně jinak se to rozjíždí, úplně jinak se s tím pracuje. Já pořád sklouzávám i k tomu osobnímu rozvoji, tedy k tomu nastavení té mysli, ale on se prolíví na celou tou mojí tvorbou. Takže i když tvořím kurz pro začínající podnikatelky, tak tam ta linka je ten osobní rozvoj, protože to, co máte nastavený v hlavě, to, čemu věříte, to, jak si to vlastně vy vytvoříte, tak to je mocný a to je obrovský a pak to funguje všechno. A na to navazují i podnikatelské strategie, na to navazuje i to, jak si to všechno technicky vytvořit a jak to vlastně všechno propojit, aby to fungovalo. Takže tohle je moje téma. Já věřím, že dneska jste přišli k nějakým třeba uvědoměním nebo k jakýmkoliv dalším posunům, krokům. Budu moc ráda, když mi třeba i napíšete. I třeba pokud jste něčemu nerozuměli, možná já mluvím rychleji, než třeba někdo stíhá vnímat. Možná, že některé věci už mi přijdou automaticky a někomu vůbec ne. Takže klidně mi napište, klidně se přidejte k naší skupině, budu moc ráda. Máma podnikatelka je jak na podnikání i seberozvoj a moc vám držím pěsti, pokud se rozhodnete začít. A pokud se rozhodnete vyhledat i nějakou pomoc, která vlastně člověka, který vám s tím pomůže, tak jsem tady. Ráda pomůžu i vám. Ať se vám moc daří a mějte se moc hezky. Ahoj.